Ahoj lidičky, vítám vás u nového videa na další produkt. Ten produkt je na sezení u vody, ale tadyhle ten to není. Je jim nová sedačka Gaup od firmy Giant Fishing. Její výhodou je polohovatelná opěrka hlavy, která zajistí komfort vaší páteři. Když už jste se probudili a nebaví vás ležet, můžete si k tomu v klidu sednout. S mojí váhou přes 100 kg je tato židle velmi stabilní a odolná. Závěrem bych řekl, že tenhle ten produkt se mi líbí svým vzhledem. Je částečně olivová barva s kamufláží, regulovatelný operadlo, stejně jako opěrka a v neposlední řadě z konstrukce mě v polstrování netlačí žádná trubka, což je paráda. We'll be right back.